Tak my jsme věděli, že nás čeká nesmírně silný soupeř, který sice tak jako mě má 0 bodů, ale ve všech zápasech, co jsem já viděl, tak v podstatě určitě nehrál špatně, spíše naopak. U nás zápasech byli lepší, takže jsme se samozřejmě obávali, zejména toho kvalitního útoku, který Budějovice mají. Naštěstí se nám podařilo teda během toho zápasu ho celkem eliminovat a potom vyloučení prostě jsme to hráli skutečně na vůli. A podařilo se nám nakonec ten bod ubojovat, takže s ním můžeme být v podstatě spokojeni, protože i když ta šance v poslední minutě mohla to utkání zvrátit, tak samozřejmě soupeř měl spoustu příležitostí taky a to utkání mohlo skončit takkoliv, takže pro nás je to plusový bod a jsme asi rádi, že ho máme. No, pokud se na to dívám z pohledu utkání jako takového, tak si myslím, že to utkání mělo svůj náboj a bylo kvalitní. Dalo se na to koukat, určitě to nepřipomínalo zápas dvou celku, který jsou v pozicích, který jsou v tabulce, myslím. Takže to kvalitu mělo. Co se týče našeho výkonu, já jsem trošičku zklamaný, že jsme nevyhráli, protože klukům nelze absolutně nic vytknout. Já si myslím, že jsme hráli dneska výborně, hlavně ve druhé půli potom, když jsme tě, ale bohužel ta koncovka, kdy ty vyložené šance prostě nedáme, nebo to špatně řešíme, i situace, které se dají řešit jinak, na vis Bakala tady, který podal fantastický výkon a všechno, udělal všechno dobře, to těžký a tak pak tu nejjednodušší přihrát před prázdnou bránu, prostě to, jo, tak to jsou taky situace, ale říkám na druhou stranu, že to zhodnotím celkově, tak divákům se to líbit muselo. Bohužel nevyhráli jsme a musím souhlasit nakonec rád za to, že jsme neprohráli. Myslím, že křížek to ještě trošičku vytáhl na břevno, jako, takže nás zachránil svým způsobem, ale jsme ještě prohráli, což by bylo neštěstí. No. Vzhledem k průběhu zápasu.